Do Otrokovic přijela delegace ze Súdánu. Město ušetří při nákupu komodit a městské koupaliště je v plném provozu. Až z dalekého Súdánu přijel do Otrokovic zástupce afrických archeologů z Wat Ben Naga. V doprovodu otrokovického archeologa Pavla Onderky si šéf Súdánské národní korporace pro památky a muzea Hassan Hussein Idris prohlédl trávnickou školu a zúčastnil se slavnostního oběda s vedením města. Velmi děkuji za vřelé přivítání zde v Otrokovicích. Jsem tady poprvé, i když v České republice už celkem podruhé. Velmi si vážím podpory místních obyvatel i vedení místní samosprávy naší súdánské vesnici Wat Ben Naga. Také patří dík doktoru Onderkovi, který má na starosti archeologický výzkum ve Wat Ben Naga. Byli jsme se podívat ve vaší škole, jejíž žáci posílají charitativní pomoc našim dětem ve Wat Ben Naga. Také pomoc při výstavbě vodovodního potrubí je velmi významná, za což děkuji lidem zde ve městě i městu Otrokovice. Těším se na budoucí spolupráci, protože zdejší lidé jsou velmi přátelští a pozorní. Plánujeme nyní s vaší pomocí více rozvíjet možnost vzdělávání našich dětí. And they have good relation between the children here and the children in Wat Ben Naga. They have good relation in exhibition. Rádi bychom, aby spolupráce mezi Súdánem a Českou republikou pokračovala, aby lidé z České republiky přijeli i k nám do Súdánu a naopak. Otrokovice jsou těmi, kdo tuto spolupráci nastartoval a já doufám a byl bych velmi šťastný, kdyby se vše podařilo i do budoucna. Právě do budoucna plánujeme společně s Českou republikou, Otrokovicemi a doktorem Onderkou ještě více prohloubit vzájemné kontakty. Velmi si vážím také českých archeologů, kteří v oblasti Wat Ben Naga dokázali odkryt dávné památky a pomáhají nám tak poznávat dávnou minulost naší země. Společně pracujeme i na úrovni Národního muzea. Věřím, že v budoucnu se podaří českým archeologům další významné objevy, které odkryjí tajemství zaniklých národů žijících v údolí Nilu a právě výzkum vedený Náprstkovým muzeem pod vedením doktora Onderky by mohl vést k objevům, které by mohly výrazným způsobem přispět k rozluštění merojského jazyka. Ty základy, ty mosty jsou položeny a teď po nich musí chodit lidé. Ti lidé to jsou žáci našich základních škol, kteří se snaží pomáhat svým vrstevníkům ve Wat Ben Naga a obecně v Súdánu, kde děláme u nás na školách různé sbírky a ty pak potují prostřednictvím doktora Onderky do Súdánu a do Wat Ben Naga. Ale také město Otrokovice podporuje v řádu desítek nebo stovek tisíc korun ročně vesničku Wat Ben Naga a místní 2000 obyvatel, pro které budujeme prostřednictvím doktora Onderky vodovod. To znamená, za ty 3 roky už máme docela podstatnou část vodovodu postavenou. Po dobudování tohoto vodovodu teďka se chystá naše pomoc zaměřit na školu ve Wat Ben Naga, kde bychom chtěli pomoci na finančními prostředky, ale také materiálními prostředky na zlepšení výuky pro místní děti, protože ono vzdělání je to základní, co tam můžeme pomoci po zajištění základních potřeb. Je to vzdělání, protože když se tam děti budou vzdělávat, tak pak třeba získají větší nadhled, větší rozhled a ta samotná vesnice a vůbec Súdán se může rozvíjet dále, tak jak to třeba vidíme u nás v Evropě, v našich státech. Takže přítomnost pana Mohameda tady u nás v Otrokovicích je pro nás velkou událostí a tu jsme si také připomněli zápisem a podpisem pana Mohameda do pamětní knihy města Otrokovice a jsme velmi rádi, že ta spolupráce, kterou jsme před několika lety začali, má jasné prostě obrysy a že ji dokážeme prostě podporovat a jsme v ní jenom my tady, kteří tady stojíme, ale hlavně děti a prostřednictvím všech dětí i naši občané. Na jaře tohoto roku proběhla již 6. výkopová sezóna archeologické expedice do Wat Ben Naga, která přinesla celou řadu zásadních objevů, včetně toho, že se nám podařilo identifikovat stavitele onoho chrámu, takzvaného Tifónia, kterým byl panovník Natakamány, který vládl v 1. století našeho letopočtu. Dále jsme pokračovali tedy v průzkumu tzv. Kruhové stavby ve Wat Ben Naga, ale opět naše aktivity se neomezily pouze na archeologickou a konzervační práci, ale pracovali jsme dále s komunitou. V současné době je ve finální fázi příprava tedy čističky plus tedy části vodovodního řadu, který budujeme díky podpoře města Otrokovic a v následujících obdobích by už se potom samotná podpora Otrokovic měla zaměřit především na zlepšení kvality výuky ve vesnici Wat Ben Naga.
Já jsem velmi ráda, že jsem byla požádána zástupci tady města v Otrokovicích, aby se zúčastnila tohoto setkání, které je pro mě velice inspirující, bude doufám, protože se potkám konečně se svým, dá se říct, kolegou, s Pavlem Vonderkou, který vede už několik roků velmi významné výzkumy v Súdánu, ve Wat Ben Naga, a také to prezentuje v našich muzeích a vlastně na území naší republiky ty výsledky. Je to úžasné i to, že vlastně jsme dostali možnost jako archeologie dělat výzkumy v cizích zemích a podílet se vlastně na poznání minulosti jejich zemí, a přitom vlastně se ty výsledky dovídáme i u nás, i prostřednictvím výstav, publikací a podobně. Město Otrokovice se připojuje k řadě měst a obcí, které snižují své náklady prostřednictvím nákupů elektrické energie na komoditní burze. Výhodnější ceny pro všechny obchodní společnosti i příspěvkové organizace města by měly platit již v roce 2014 a přinést úspory v řádech 100 tisíců korun. Město Otrokovice centrálně nakupuje konkrétně dvě komodity, to je elektrická energie a služby mobilního operátora. V minulém roce se nám podařilo dohodou s centrálním dodavatelem elektrické energie pro organizace města uspořit 750 tisíc korun a úsporami skončilo také jednání v oblasti zajištění služeb mobilního operátora pro město Otrokovice a jeho organizace a společnosti, kde město vynakládalo doposud za dva roky na tyto služby kolem 2 milionů korun a my jsme dokázali uzavřít smlouvu na další dva roky za 650 tisíc korun. Je to rámcová smlouva a ta nám dává velmi výhodné podmínky pro telefonování v rámci mobilních sítí, což je úspora v řádu 1,3 milionů. Když se čteme s elektrickou energií, je to kolem 2 milionů korun. Když vezmeme, že rozpočet města je někde kolem 300 milionů korun, tak jsme téměř na 1% úspor, které jsme těmito dvěma kroky dokázali udělat. A my si děláme ambice, že by ty úspory mohly být v řádech dalších jednotek milionů korun. Chceme postupně připojit nakupování dalších 10 komodit, které nebo služeb, které město Otrokovice a jeho organizace spojuje, združuje, a mohli bychom tudíž dosáhnout zajímavých úspor. Jako pro příklad bych řekl centrální nakupování plynu, nebo BOZP, nebo oprav hromosvodů, pojištění a dalších věcí, které nás čekají, jako třeba papír, dodávky služeb dalších, takže servisních prací a oprav a údržby. Takže toto jsou věci, které jsou před námi, my se toho nebojíme, byť je to hodně prostě horizont dlouhodobý, ale my chceme vydefinovat vždycky tu oblast, v které bychom měli centrálně nakupovat, sjednotit všechny smlouvy, které doposud jsou, a poté jednomu dodavateli v rámci výběrového řízení nabídnout tento balík k tomu, aby nás uspokojil. No a tím, že nás uspokojí, tak to bude za nějakou cenu a tuto cenu poměřujeme s tím, jak jsme to dosud dělali odděleně. A tam je vydefinovaná ta úspora. My pevně věříme, že ten proces, který jsme odstartovali v minulém roce, tak dokážeme prostě zde od roku aplikovat po léta. Protože vezmeme-li to, že hospodaříme s veřejnými penězi, tak když to aplikujeme na to, že by to byla naše firma, tak kdybychom každý byli ve své firmě, tak také chceme šetřit své peníze. Tak my to vnímáme také, takže hospodaříme s veřejnými penězi, jsou to peníze nás všech občanů Otrokovic, tak je také chceme šetřit. Proto tlak na centrální nakupování a úspory. Je to v momentě, kdy dokážeme vydefinovat onen balík služeb či pojištění či čehokoliv dalšího nebo internetového připojení. Prostě v momentě, kdy dokážeme vydefinovat službu nebo dodávku, kterou bychom chtěli centrálně nakoupit, tak vyhlásíme výběrové řízení. A ve výběrovém řízení nám ten, který zvítězí, dá podmínky a parametry, za kterých to nakoupíme nebo pořídíme. A ta smlouva bude trvat několik let, buď na rok nebo na dva, nebo také někdy může být i navíc. Nechci teďka předjímat výsledky výběrových řízení. A poté, až ta smlouva skončí, tak bude opět nové výběrové řízení na tu komoditu, kterou nebo dodávku služeb, kterou chceme realizovat. Takže takovým způsobem bychom chtěli jít v letech i do budoucna. Myslím si, že do budoucna, dali bychom tento rozhovor za 5 až 10 let, tak to bude úplně běžné a normální i v domácnostech. Že budeme všichni hledat možnosti, jak se sdružit a jak spořit, šetřit na věcech, které odděleně vynakládáme peníze samostatně, a že se třeba můžeme sdružit dohromady a ty peníze třeba dohromady ušetřit. Tropické teploty vyhnaly stovky lidí k vodním plochám. Vizitkou toho je i koupaliště v Otrokovicích, kde je od neděle doslova hlava na hlavě. Přes vysokou návštěvnost však mají všichni dostatek prostoru pro osvěžení i vodní hrádky. Areál otrokovického koupaliště totiž zabírá celkem 7 hektarů plochy.
Je zde celá škála možností sportovního vyžití, jako například plážový volejbal, nohejbal, ping-pong i různé míčové hry. Je nutné zdůraznit, že jak velký bazén, tak brouzdaliště jsou v chladnějších dnech vyhřívány. V době provozu areálu dosahuje teplota vody trvale 28 stupňů Celsia. Bazénová voda snese také nejpřísnější hodnocení, neboť je upravována moderním filtračním zařízením, přivezeným ze Španělska. Součástí celého areálu koupaliště je bohatě zásobené občerstvení s možností celodenního stravování a dostatečná kapacita parkovacích míst pro osobní vozidla i kola. Rozměr bazénu na městském koupališti je 40x20 metrů. Hloubka se pohybuje od 60 cm až po 1,6 metru. Část bazénu je vyhrazena pro kondiční plavání. Na koupališti je i dětské brouzdaliště a skluzavka s fóliovým povrchem dlouhá 4,5 metru. Už 11. ročník volejbalového turnaje se odehrál na nových antukových kurtech volejbalového oddílu TJ Jiskra Otrokovice na Trávníkách. O pohár pro vítěze se utkali tzv. Mixy, tedy smíšená družstva, která tvoří vždy 4 muži a 2 ženy. A hraje se podle platných mezinárodních pravidel volejbalu. Vítězství letos dokázali uhájit domácí, kteří tak odčinili loňský neúspěch. Stačili jsme za tu dobu zrekonstruovat tento areál, postavili jsme novou boudu, udělali jsme nové posezení. Chtěl bych jenom vzkázat lidem, potřebovali jsme nějaké hráče, že nikdo nechce hrát volejbal. A to je chyba. Mládež sedí u počítačů, dívá se na televizi a nevěnuje se žádnému sportu. A to je veliká škoda. Můžem!